Večer recitovat, který měl točit, tak bohužel současně s tím točil ještě jeden film a ty produkce se mezi sebou domluvili a říkají, hejte, my vám ho necháme, ale prosím vás, chvátejte, až budete natočený, dejte nám ho do auta, pošlite nám ho, ať my můžeme natočit tu chvilku poezie. Protože možná to nevíte, a to je důležitý, že frekvence byly přesně hlídaný. Když jste měli frekvenci natáčení do 6 hodin, tak jste museli do 6 hodin natočit. Protože když jste to nenatočili, tam vypnuli stroje a vy jste byli bez proudu, prostě už dál neexistovalo. V 6 se končilo, tak se opravdu skončilo. A tahle produkce, která točila tu nedělní chvilku poezie, koukali už tam kamery připravené a všechno, koukali nervózně na hodinky a čas utíkal a herec nikde. No to už teda blbnou, tam to nenatočíme vůbec. Ježišmarja. A tak letěli k telefonu, nebyl mobil a volali, říkají, kdy? Jak? Ještě chvilku potřebujeme, my to natočíme, hned vám ho dáváme. Vy to natočíte a my to nebudeme mít, my to nestihneme, pošlete nám ho hned, jenom to doděláme. No a takhle to plynulo, ten čas nemilosrdně běžel, až najednou auto přijelo, na poslední chvilku, z toho vyšel herec. A říkaj, no tak to už je konec, teď už to natočíme. To nestihneme, to neuděláme. Prosím vás, umíš to? No jistě, že to umím. Má dlouhá báseň. Bo o tom, jak se bude mít dobře, to nešlo. Dvouma třema větama. Tak pojďte sem všichni, uděláme pokus, přátelé. Musíme to natočit v jednom záběru. Je vám to jasný? Dávejte všichni pozor. V jednom záběru...